Co je CP1 do píči, vole, zas. Čau borci, přišel mi tenhle balíček a já bych se chtěl podívat, co v něm je. Protože před měsícem mi přišel tenhle ten e-mail z Číny, plný čínských znaků, a já už jsem se lekl, že už mi zase někdo ukradl facebookový profil a posílá moji skrytou galerii všem mým přátelům. Každopádně, to tentokrát nebyl tenhle ten případ a přišel mi tenhle balíček, protože jsme se domluvili na nějaký spolupráci. Snad to není bomba, to ještě uvidíme, akorát to jdu otevřít, zajímá mě, co v tom balíčku je. Každopádně, jdeme rovnou na to, já už jsem si tady připravil nožík, nebudu to nějak prodlužovat, okecávat, jdem to otevřít. Já doufám fakt, že v tom není bomba, protože ten e-mail byl doopravdy divnej. Není to bomba. Takovýhle balíček tam je s nějakým dopisem. Tak to si hnedka přečteme. Ahoj Davide, posíláme ti tajnou pumpu, která je stále ve vývoji. Poslali jsme ti jeden ze dvou kusů, které jsou na světě k dispozici. Tyhle informace a fotky s pumpou v žádném případě s nikým nezdílej. Do prdele. No, každopádně, retarda vzadu zase uklidníme. Přišla mi tahle pumpa, domluvili jsme se se značkou Cyplus, že nám pošlou tuhle pumpu na otestování. Já už ji měsíc testuju a každopádně rozhodně jsem při zabalování tohohle z toho balíčku, který jsem měl tady připravený, teďka nezapomněl pár věcí přidat, jako je třeba tahle věcička, ale k tomu se všemu dostaneme. Dneska bych se chtěl podívat na tuhle pumpu a jak dobrá je, protože po měsíci testování, zatím vám nebudu říkat žádný svoje názory na tuhle pumpu, to se dozvíte všechno ve videu, takže jdeme na to. Takže jako první odevřeme tenhle ten balíček, podíváme se, co je vevnitř a co jsme k tomu dostali. Každopádně tohle není placená reklama, je to můj úplný názor o téhle pumpě, protože jako pokoušel jsem se o to dostat zaplatit, ale to se mi nepovedlo, takže na jednu stranu si myslím, že to je dobře, že vy dostanete honest review, co to znamená česky? Že dostanete můj upřímný názor, a takže jdeme na to. Jako první prostě, co tady k tomu mám, je tahle prodlužka, ta je super, tu používám na kolo. Tady vlastně máš autoventilek, takhle, a tenhle ten adaptér na galuskový ventilek, který má každý na kole. Ještě jsou tady nějaké další věci, to ocení lidi třeba na dovolený, že si ti můžete nafouknout balon, ale co bych já chtěl dneska v tomhle tom videu ukázat, je, jestli tahle pumpa dokáže narazit moje 29-kový kolo s vložkou. Používám, co používám za vložku? Kaškor. S kaškorem, jestli to dokáže narazit tohle kolo na ráfek. A ještě pak bych chtěl zkusit, co mě osobně zajímalo, jestli to dokáže nafouknout kolo u auta. Jo? Zní to trošku šíleně, kolo u auta má velký objem vzduchu, takže pro tuhle pumpu by to mohl být problém, ale zajímá mě, jestli se nepřehřeje, nevybije, protože co zatím, co jsem zjistil během toho svého testování, je to, že se trošku zahřívá tady u téhle části. Přece jenom je to malý kompresor, tohle. Baterka, výdrž skvělá, já vozím vždycky powerbanku, takže si to prostě dobiju, protože natáčíme videa, takže si nabijím kamery, mobil, všechno, takže si nabiju i tuhle pumpu powerbankou. Není potřeba na to moc energie a funguje výborně. Jo, pro někoho, kdo má rád pohodlí, tak tohle je ideální způsob, jak nafukovat kolo a ideální upgrade, jo, protože k cenovce se ještě dostaneme, protože to řeknu ke konci videa, kolik stojí tahle pumpa. Koho to zajímá, může si to najít webové stránky na tuhle firmu, dám dole do popisku videa. A já si myslím, že jdeme rovnou na to. První test teda, jestli to narazí plášť na ráfek u 29-kovýho kola na mém kole. Jdeme na to. Takže teďka mám tady připravený svoje zadní kolo s vložkou vevnitř a mám ten plášť, mám sražený z rávku. Jdu nasadit tuhle menší pumpu na to kolo a vyzkoušíme za prvý, za jak dlouho
narazí ten plášť na náfek a vůbec si se to týhle z té pumpě povede, protože jak je známo, tak potřebuješ větší tlak ve větší rychlosti v krátkém úseku, aby si dokázal narazit kolo na ráfek, ale já si myslím, že tahle pumpa to zvládne úplně bez problému, protože tahle pumpa dokáže foukat, počkej, já to zkusím, kolik schválně dokáže foukat, protože to je jako extrém, to jsem byl překvapený, dokáže 8,5 baru nafoukat do pláště. Takže já to teďka zapnu. Takhle to zní, jak vibrátor. Vypadá to, že do toho pláště nějaký tlak už jde. Bum. Při jednom baru to narazilo plášť na náfek, takže myslím si, že pumpa je toho hezky schopná. A provozní tlak, který nafouká, já jezdím 2 bary, tak uvidíme, za jak dlouho nafouká 2 bary. Tak, z 0 na 2 bary, myslím si, že to bylo dost rychlý. Pumpa se mi trošku zahřála na tom konci, ale není to nic jako extra, je prostě jenom trošku teplá. Myslím si, že skvělá věc na kolo pro někoho, kdo chce upgradeovat svoje věci anebo chce mít trošku pohodlnější foukání kol, protože si myslím, že to je hezký upgrade, tohle ta věc. Vydrží tomu baterka dlouho, já tam mám 2 čárky a nabíjel jsem to naposledy asi před týdnem. Takže já to teďka hodím na powerbanku a co mě zajímá, jestli tahle malá pumpa dokáže nafouknout kolo u auta. Protože to je proč tu jsme u tohohle videa dneska. Takže mě nezbývá nic jiného, než to hodit na powerbanku a vám si počkat pár vteřin, než na to přepnem. Zatím. Ještě než se mi pumpa nabije, tak bych vám chtěl ukázat pár technických věcí, jak tahle věcička funguje. Teď to nabijím, takhle to bliká, když to nabijím, ale aby se ten vzduch dostával do té pumpy, tak ten vzduch vlastně jde tenhle, skrz ten nabíjecí port tady dovnitř, což je docela zajímavá věc. A ještě ta pumpa se dá krásně využít jako tlakoměr, takže vždycky můžeš vědět, jaký máš tlak v pneumatikách a je to takový komplexní tool na traily kamkoliv, jo, dá se koupit pumpa, která je velká jak krabička od sirek. Tohle je ten větší model. Samozřejmě, že jsem si pořídil ten větší model, protože na traily pumpu nikdy nosit nebudu. Na to máš ty rychlé bombičky. Ty jsou podle mě nejlepší na trail. Tohle je prostě k autu, takže jsem si vzal větší pumpu, abych prostě mohl nabíjet, teda nafoukat to kolo, když dojedu z trailu k autu. A jsem línej si kolo nafoukat pumpičkou. Myslím si, že to je super věc. Zatímco to testuju ten měsíc, tak jsem víc než spokojený, protože když chci nafouknout kolo, tak prostě jenom našroubuju tady adaptér na kolo, zapnu pumpičku a třeba si stihnu oblíct mezi tím. Jo, ale ta pumpička fouká to kolo velice rychle, což je skvělý. Jsem spokojený. Nafoukáš s tím, já nevím, moje i bráchovo kolo, co jsme foukali, tak jsme byli vždycky spokojení, pumpička se nám nikdy nevybila, takže jo, tak. Akorát ta cenovka, co se pohybuje, tahle ta pumpa je zajímavá, myslím, že na stránkách je kolem 4000 nebo něco takového. Asi sem dám screenshot, abych si byl jistý, ale žádná levná věc to není, ale rozhodně pro někoho, kdo si chce pořídit takovouhle věc, tak si myslím, že neudělá chybu, bude určitě spokojený. A my teďka jdem nafouknout kolo u auta. Takže pumpu mám nabitou a teď jdeme otestovat, jestli to nafoukne auto. Jsou dvě možnosti. Buď ta pumpa schoří, a nebo se vybije, a nebo doopravdy to auto nafoukne. Zajímá mě, jak moc se zahřeje a jestli to vůbec zvládne. Jdeme na to. Přece jenom to je důvod, proč tady všichni jste na tomhle videu. Jdeme to vyzkoušet, vole. Takže pumpu mám nastavenou na 2,8 baru, takže jdeme na to. To bude asi chvilku trvat. V kole už je půl baru,
To je docela fofr. 2,4, takhle přesně. Zatím necítím, že by se pumpa nějak extra zahřívala. Teď máme půl baru. Ale ještě zbývá 2,3. Teď se začíná pumpa trochu zahřívat. 2,6 baru. Mně přijde, že to kolo fakt nafoukne. Plná baterie zatím. Nula celý 8 baru, blížíme se k hranici jednoho baru. Nula celý 95. Zatím si pumpa vede docela dobře. Tady u konce je trošku teplejší, ale pumpa tady blíž k tomu kompresoru se to moc nezahřívá. Jeden bar. Jo, teď se začíná pumpa docela přehřívat tady u tohohle, ale vevnitř a samotná pumpa se zatím nepřehřívá. 1,2 baru. Tak myslím, že jsme pumpu přehřáli. Au. Ale dokázala do auta nafoukat 1,2 baru, což si myslím, že je super. Pumpa nějak nesmrdí, nějak se z ní nekouří, takže si myslím, že je v pohodě, že se jenom přehřála, žádnej kouř, nic. Asi hold není určená na foukání kolu u auta, ale myslím si, že si vedla dobře, takže kdybyste si potřebovali u auta třeba dofouknout půl baru nebo něco, tak si myslím, že to bez problému zvládne. Já to jdu dofouknout kompresorem a na závěr videa bych řekl, díky za slídnutí, tahle pumpa není určená na foukání kolu u auta, ale kol na kole. Vede si dobře, má pořád 3 čárky, to znamená, že je pořád nabitá, i když nám nafoukla v kole 1,5 baru. A myslím si, že s touhle pumpou jsem spokojený a myslím si, že ještě dlouho budu, uvidíme, jak dlouho nám vydrží. Myslím, že to je skvělý kompaktní produkt, který si můžeš vzít všude sebou na cesty a nemusíš si brát pumpičku. Myslím si, že se tomu dá skvěle důvěřovat. Každopádně, jak zmiňuji, tohle není placená recenze, nedostali jsme za to zaplaceno. Abych byl k tomu i trochu kritický, tak nevýhoda toho je, že když se ti vybije baterka a fakt si tu pumpu nevezmeš, tak skončíš bez nafouknutých kol a to by mohl být průsel. Ale v dnešní době si můžeš pumpičku sehnat všude. Už to nebudu dál okecávat. Děkuju za slídnutí videa. Každopádně nezapomeň na jednu důležitou věc. Pozdravuj mamku. Čus.